picking up Ladylab. Or you don't know Veronique, what we are telling, say? It's Jean Paul, locking them down, letting them know. Hey yo, Czech Republic. Ahoj holky, dneska jsem si pro vás připravila pořádný trénink na nohy. Bude to i s činkama, takže si je připravte, buď to dvojky, jedničky, nebo můžete i lahve s vodou, s těma se dá taky úplně v pohodě cvičit. A pořádně si ty nožky vytvarujeme, zapracujeme na nich. Tak se na to pojďte připravit, bereme činky rovnou. A rozhýbeme se sumo dřepama, takže nohy do široka, činky jsou uprostřed, panem dolů a nahoru, nádech a výdech. Pořádně zapojit zadek nahoře. Hezky ho tam podsaďte. Kolena dolů ven. Nezvedáme paty, ale nezvedáme ani špičky. Ještě vydrž. A stačí. Další budou výtahy. Půjdeme těsně pod kolena. A zpátky podsadit. Jdeme na to. Výdech a výdech. Snažte se mít rovný záda. Neprohýbat se. Ani nahoře se neprohýbejte v zádech. Musí pořád mákat bříško. A teď byste měli cítit i zadek a zadní stehna. Stačí těsně pod kolena, nemusíte níž. Velký výdech. A stačí. Další cvik, půjdeme výpady vpřed. Hezky střídavě. Připrav se, stáhnout ramena a jdeme na to. Jedna a druhá. Snažte se, aby koleno nešlo před špičku, abyste měli hezky pravý úhel v kolenu. Výdech nahoru a výdech. Drž to. Měl by makat stehna, trošku zadek. A stačí. Teď půjdeme nohama na šířku boku a budou výpony. Zamakáme na lítka. Připravte se a jeden. Výdech nahoru. Je to pomalej pohyb. Ještě, snažte se nepropínat kolena. Soustředíme se na lítka. Ještě jeden a stačí. Povolíme, můžete se napít a sjedeme to ještě jednou. První cvik byly sumodřepy, takže pojďte do široka, ruce u sebe. Pojedeme dolů a nahoru. Pojďte dolů a nahoru. Kolena od sebe. Směřuju za špičkama. A výdech. A výdech. Snažte se mít rovný záda. Nahoru podsadit, zmáčknout ten zadek. Už byste ho měli hezky cítit. Poslední, stačí. Další, byly mrtvý tahy, nohy na šířku boků, půjdeme podél nohou až pod kolena a zase nahoru. Připravit a jeden. Pořád podél nohou. Výdech nahoru. Držíme váhu na patách. Nahoru zmáčknout zadek. Podsadit. Pořád musí makat bříško, musí být aktivní. Dýchej, dýchej, s výdechem zapoj břicho. A stačí. Následovaly deep dive před, hezky střídavě. Tak se připrav, nohy na šířku boku a jdeme na to. A výdech, výdech, výdech. Nehrbíme se, vytahuj hrudník směrem ke stropu, hezky nahoru. Ještě to vydrž, vepředu je váha na patě, ne na špičce. A stačí. Poslední byly výpony. Připrav se, zrovna strhni bříško. A jdeme na to. Výdech nahoru. Soustřeďte se na lítka. Je to pomalý pohyb, kontrolovaný. Ještě vydrž 10 vteřin. Nedopínáme kolena. A stačí. Vyklepejte nohy, můžete se napít a půjdeme na další sadu cviků. Další budou split dřepy, jedna noha dopředu, druhá dozadu a pojďte se dolů, nahoru, dolů a nahoru. Snažíme se mít pravý úhel v kolenou. Vepředu je váha na patě. Držte, držte, snažte se, ať koleno nejde dovnitř, ale mírně ven. Dýchej, dýchej, výdech nahoru, váha na přední noze, mírný předklon. A stačí. Vyměníme nohy, stáhnout ramena, pomalu se připravte, váha bude zase na přední noze. A jeden. Výdech nahoru. Neprohýbej se v zádech, hlavně se nezakláníte. Nezvedáme patu na té přední noze. Hezky vydrž. A stačí. Lehneme se na zem. Pokrčíme nohy. Šinky dáme na boky, budeme zvedat pánek. Pojď se mnou. Výdech a výdech. Jedeme až nahoru, ale snažte se neprohýbat v zádech. Protlačujeme boky až nahoru ke stropu. Ještě vydrž. A je pauzička. Spojíme chodidla, šinky budou pořád na bokách. A jenom zvedáme mírně nad zem. Kolena jsou ven. Pojďte se mnou. Výdech a výdech. Hezky zmáčknout nahoru. Zapojte bříško, neprohýbejte se v zádech. dýchej, dýchej. Pořád kolena ven. Poslední pár. Poslední. A je pauzička. Můžete se napít, vydýchat a si jdeme to ještě jednou. Připrav se na split dřepy, jedna noha dopředu, druhá dozadu a jdeme na výdech nahoru. Nedopínáme koleno úplně, jenom těsně před dopnutím. Držte váhu na přední noze. Už by to mělo hezky makat. Dýchej, dýchej, spevni bříško. A stačí. Výměna. Druhá noha. Zase mírný předklon, váha na přední nohu. Tak jdeme na to. Výdech. Výdech. Drž to, drž to. Ať nejde koleno dovnitř. Váha spíš na patě. Poslední pár. A stačí. Jdeme na zem. Ze zvedání pánve. Takže děvčinky na boky. Připravit a jedem. Výdech. Výdech. Soustředíme se na zadek. Měl by se hezky zmáčknout nahoře. Ještě hezky podsadujte pánek. Neměli byste se prohýbat v zádech. Poslední pár. A stačí. Nohy dáme k sobě, koleno od sebe. Připravíme se. A jeden výdech nahoru, nádech dolů. Zase by měl makat zadek. Trošku bříško, trošku stehna. Stačí i malinký kousek nad zem. Neměly by vás bolet záda. Soustřed se, dýcháme. A je pauzička. Můžete se napít, vydýchat a čeká nás ještě třetí sada cviků. Na další cvik půjdeme na jednu nohu, těsně pod koleno a zpátky. Připrav se. A jeden. Snažíme se udržet rovnováhu. Máme strhněný bříško. Výdech nahoru. Měli byste cítit zadní stehno, zadek. Ještě vydrž. Najděte si pevný bod, snažte se udržet rovnováhu. A vyměníme na druhou. Připrav se. A jdeme na to. Těsně pod koleno. A zpátky. Nehybíme se. Hlava je prodloužení těla. Zadní noha je natažena. Na té přední noze máme mírně povolný koleno, nedopínejte ho úplně. Ten pohyb je pomalý, než vyháme nikam, hec kontrolovaný. A stačí. Nohy na šířku boku, další cvik bude zad a šikmo, zad a šikmo. Připrav a jdeme na to. Výdech nahoru, výdech nahoru. Váha je na přední noze. Snažte se zase držet rovnováhu. Zadní koleno jde téměř k zemi. Ještě. A stačí. Nohy na šířku boku, půjdeme dolů a tlak nad hlavu. Připrav se. Jeden. A výdech. Pořád pevný bříško. Rovný záda. Nezvedáme paty od země. Vydrž to. A stačí. Můžete se napít, vydýchat, si jdeme to ještě jednou naposled. Snažte těsně pod koleno, připravte se na kolo, sjednáme se, strníme bříško, držíme rovnováhu a jedeme. A výdech. A výdech. Snažte se být srovnaný. Strnění bříško. Hlava je v prodloužení těla. Spouštíme činky jenom tam, kam to jde. A výměna. Druhá strana. Zase váha je na patě, mírně povolení kolena. Nehrbíme se. A jedeme. Výdech nahoru, dýchejte. Nemusíte jít úplně hluboko, jenom tam, kam to jde. Posledních pár. A stačí. Nohy na šířku boku. Bude výpad vzad a šikmo. Připravit. Pozor. Teď. Jedna. A druhá. Koleno k zemi. A vepředu nejde koleno před špičku. Výdech, výdech. Měl by makat zadek, stehna. A stačí pauzička, poslední cvik. Činky dolů a nad hlavu. 3, 2, 1 a jeden. Pořádný výdech. Pevný bříško, rovný záda, držte to. Kolena by neměly jít k sobě, ale hezky rovně. Poslední pár. Jeden poslední. A stačí. Můžete malinko nohy vyklepat, odpočinout, napít. Lehce se protáhneme. Postavíme se nohama na široko, spevníme bříško a pojďte rozdýchat. Nádech a výdech. Nádech. Výdech. Ještě jedno. Super. Nohy trošku širší, cykl na zem. Hlava je volně dolů, protáhneme zadní stranu stehen. A dýcháme, dýcháme. Pojďte přitáhnout na pravou stranu, přitáhneme hrudník ke kolenu. Zpátky na střed. A levá. Snažte se nehrbit zádech. Zpátky na střed. Hlava volně dolů a jdeme pomalu kulatý obratem, obratem nahoru. Hlava naposled. Ještě nádech a výdech. Nádech, výdech. Protáhneme přední stranu stehen, nejdřív pravá noha, spevníme bříško, stojná noha je mírně povolená. Povolíme, vyměníme nohy. Zase spevnit, srovnat. Půjde jedna noha dopředu, druhá dozadu, špička, pata na zem, přeneseme váhu na přední nohu, patu tlačíme do země. Měli byste protahovat lítko. A povolit. Špička, pata, přeneseme váhu. Dýchej, dýchej. A povolíme. Fajn, máte to za sebou a doufám, že vám to s těma činkama šlo a budu se těšit zase u příštího videa.